Zdravím a vítám vás u další epizody. Tak během dnešní epizody se podíváme na náš postup směrem na Francii. Zároveň zkusíme vyhnat Itálii nejen z Korziky, ze Sardinie, ale zároveň i ze Sicílie. Na Sicílii to vypadá, že mají něco jako pokus o armádu, ale s tím nebude každopádně žádný problém. My vezmeme tohle loďstvo a vyrazíme na sever. A budu doufat, že se zde nestřetneme s flotilou Francouzů, která smrdí na Korzice. My přesuneme tady tyhle kluky zase zpátky. Jo, to bychom měli. Tady tyhle zmetky potřebujeme vyhnat ven, takže tady si dáme nějaké verbování. Možná i něčeho lepšího, co později využijem. Tady máme celkem dobrou jednotku, to pak někam umístíme, protože ti kluci vypadají vážně slibně. A co ještě? Tady to vypadá, že Srbové a Rumuni si to vyříkají mezi sebou bez problémů. My potřebujeme zároveň spojit tohle dohromady. Jap, bychom měli. A mohli bychom tady appointnout generála. Jo, krát to vypadá, že na generála nemáme peníze, takže máme po generálovi. Co bychom tady ještě vymysleli? No. Tahle armáda se nikam nepohne, jak to vypadá v Římě, zatím je to pořád na nule, takže tam musíme furt smrdět. Technologie. Jo, tady těžké dělostřelectvo. Tohle to nám dá, co? Wow. Ukrajinský sbor, albánský, polský a další polské legie. Takže uvidíme, jak si ty kluci budou. Doufám, že budou stát za to. Každopádně, předáme tah. Jo, tady se nám přesouvala ještě ta naše malá armádička. Doufám, že brzo ji budu moct vyměnit za tu armádu, co smrdí v Římě. Protože ta armáda je tam vážně dobrá a je škoda, aby tam jen tak smrděla. Turci po nás jsou obchodní dohodu, takže na to přistoupíme. Ten obchod určitě potřebujeme. A já, hned jak se dostaneme na tah, tak se podívám, jak jsme na tom. Jo, technologický pokrok a my semka musíme přesunout tady tu armádičku, aby jsme tady uklidnili populaci. Z nějakého důvodu se to tady trochu vyhrotilo. Jo, tohle je v pohodě, vypadá to, že nikdo nic nepoškodil. A tady máme Heavy Industry, jo? Nepovídej. Pak tu máme chemická laboratoř. Jo. To by nám následně pak mělo odemčít plynové dělostřelectvo. Které jsem v samostatných bitvách koukal, že teda fakt prasárna. Dává to obrovské poškození, ale fakt jako masakr. Tak tohle postavíme. A podíváme se na tuhle armádu a budeme s ní pokračovat v cestě na Sicílii. Zároveň zkusíme s tímhle s tím loďstvem. Jo, cesta je blokovaná, ne tak úplně, že? Tak, pojď sem. Tady si je odchytneme. Budu doufat, že se nám nebude věnovat tahle flotila. Jo. Tak, vy zaučte sem. A tady. Ne, nepotáhnu. I když tam jako vylepšujeme budovu, tak budu riskovat to, že se to tam zastaví. Protože by se nám mohla vyhrotit situace. Co se týče veřejného pořádku. Tady máme manufaktury. Ty blaho, co to je? To mi říkej. To nám odemče tanky. Kampfwagen, dokonce. Gaswarfare. Do toho bychom teda mohli jít. A nebo Heavy Industry. Tohle co? Gas Hotvisors. Nepovídej. Tak tohle je vážně těžká volba. Ale my tady asi postavíme manufaktury. A těžké
těžký průmysl si postavíme ve Vídni, když to teda půjde, ale ve Vídni jeří vylepšíme tohle. Tak, musíme zpátky na východní frontu, tady vezmeme tu naši armádičku a vypadá to, že jsme si moc nepomohli, tak co se dá dělat. Můžeme ještě někde něco vymyslet, podívám se, jak jsme na tom s veřejným pořádkem tady. Tady je to na minus jedna, takže tak možná tak dva a budeme moc vyfičet z Marseille. A buď postoupíme směrem na sever, kam bych se moc nevydával, ale radši bych se vydal na Toulouse. Toulouse, Bordeaux a kdo ví, jestli Remeš a podobně. To uvidíme, protože tuhle oblast bych celkově rád nechal Německu. Ale uvidíme, jestli se Němci vůbec budou mít k tomu tam se nějak angažovat. Takže my zatím předáme tah. Zároveň jsou celkem zvědavý, že jestli se dostaneme do situace, že bude rok, ve kterým už první světová skončila, tak jak se to bude dál vyvíjet. Nejsou si jistý, jestli to není nějak časově omezený. Bych se měl podívat do podmínek vítězství a to se možná dívám celkem pozdě. A tady to vypadá jako revoluci u Rusů. Tak je možné, že Rusové za chvíli zavřou mír, tak jak to původně udělali. Ale to je zatím hudba budoucnosti. My se budeme dále přesouvat směrem na Rumuny a podíváme se na naši sicilskou armádu. Tady už jsme skoro připraveni k tomu překročit průliv a vydat se na Sicílii. Tady postavíme střední kasárna a ta jednotka už se postavila? Ne, furt se verbuje, tak ještě jeden tah a kdo ví pak kolik tahů na přesun. Tohle potřebujeme tady, podíváme se, jestli už můžeme vyfičet. Ne, nejsou pořád dost spoko, tak je tam necháme. Zároveň máme tady nějaké vylepšení. No, dost možná jo, ale vyděláváme 700 něco. Nebo vyděláváme, máme 700 něco. Tak, jak to vypadá? Držubu, prosím. Potřebuju tohle. Vyděláváme 4,6, to už je celkem rozumná částka. Ale potřebujeme víc. A jak z toho sakra vytřískáme víc? No, podívám se tady na jich, Itálie. A tady bychom mohli naverbovat... Ne, neznám to, zase nemáme peníze. Bože, tak to uděláme příští tah. A rovnou se na ně vrhnem. Co to bylo? To byl zvuk zahájení bitvy, ne? Pokud jako mi úplně nehrabe zas. Páto, že Srbové jsou pěkně nasraní na Rumuny a vytáhli směrem na Bukurešť. Teď je otázka, kdo z nás tam bude dřív. Bude zábavné, pokud Rusové vážně uzavřou mír, vzhledem k jejich občanské válce, které se pomaličku schyluje, tak my pak budeme muset přesouvat naše vojska z východu na západ, což nám zabere úplně neskutečně moc času. A my jsme tak dobrý 4 tahy od Bukureště, tak doufám, že tam dorazíme v pořádku. A Bukurešť nebude v takovém stavu, že bychom ji nedobili. Tady máme ještě nějaká vylepšení. Jo, dobrý, furt si můžeme dovolit obchodní nebo přepravní loď. Doufám, že jsou to vody, protože si to cargo, transport. My potřebujeme cargo určitě. Teda doufám. Protože si to hodní vodo, já to teďka budu tady 4 celé tahy stavit úplně zbytečně, tak mi asi rávne. Takže, tady tu jednotku přesuneme sem a vyženeme tu flotu ven. Následně bychom tam s tou flotou zakempili, opravili a podívali se, co tady můžeme v okolí s ní vymyslet. Dobré by bylo tam dostat víc lodí, ale já si nejsem jistý, jestli za tohle chci teďka utrácet. Když konečně něco vyděláváme, tak abychom si ten příjem taky udrželi a mohli postupně vylepšovat infrastrukturu, budovy a tak dále a tak dále. Takže my co? My se ještě podíváme na Řím. Tady je to na nule. A když vyfičíme, tak je to minus 7.
Ty blaho, ovládnout ten Řím bude problém. Možná se to srovná, až obsadíme veškeré italské území a jim dojde, že odpor je naprosto zbytečný. Tak, my jsme jak daleko? No, prakticky dva tahy od Palerma. Zároveň bych řekl, že my tady postavíme přepravní lodě a pokusíme se nějakým způsobem usmířit Řím a přepravit nějakou naši armádu na Korziku a hlavně na Sardinii. Protože na Sardinii následně bude poslední město Itálie a tím bychom se zbavili všech těch flotil, které nás tady obtěžují. To zní jako plán, takže se do toho, pokud to půjde, vrhnem. A zatím můžeme tak leda předat tah. Tady nám letí letadilko na východní frontu. Potřebujeme zjistit, co se děje v tom Bělorusku, protože poslední, když jsme tam byli, tak tam byl jako celkem slušný happening. Padá to, že Rumuny absolutně netrápí fakt, že jim na hlavní město táhne naše armáda. Pokud oni vůbec ví, teda. Ale mají to očividně na párku. Hlavní je dobít Bělehrad, i kdyby měli přijít o Bukurešť. Lenin se vrací z exilu, ty blaho. No, tohle by mohlo být hodně zajímavé hrát za Rusy. Projít si vlastně tou bolševickou krizi. A pokud možno i zarazit, to by bylo vážně fajn. Fuh, co máme tady, ty blaho. Refiners Factories. A Developed Factories Complex. Tak, to každopádně potřebuju. Hej. Aha, my na tohle nemáme technologii. No super, tak to měl říct hned, sakra. Fú, co máme tady? Tady zkusíme vylepšit tohle, ať se nám to tady nebouří. A postavíme tady co? Postavíme tady chemické laboratoře. Co jsem tak koukal, tak brutálně vydělávají. A my potřebujeme sakra brutálně vydělávat. Tak, tady postoupíme dál a podíváme se. Samozřejmě do Itálie. Tady máme taky nějaké vylepšení. Jo. S trochou štěstí bych tady se mohl vrhnout. No, nemohl bych se tady očividně vrhnout do verbování. Musíme je vyhnat. Jo, tohle dám na automatiku, ať nepřijdu, ať nepřijdu. Aha, jo, super, tak jsme přišli o dost lodí. Tak zaučíme dovnitř. A dáme lodě opravovat. Super. Tuhle jednotku přesuneme někam k Marseille. To by šlo. A paparap. Tady teď nemůžeme verbovat. Nemůžeme si to z finančních důvodů zase dovolit. Jak tady to vypadá? Na nule. Super. Tak se podíváme na technologie. Protože tohle je pořád poškozený. Dva tahy se to ještě bude spravovat. No nádhera. No, se to vlastně spravuje tím, že se to vylepšuje, tak to teda asi je v pohodě. Válečná korespondence. Jo. A co nám to umožní? Kino. Zajímavé. A tohle? Jo. Omezí to upkeep artilérie, zároveň nám to County Administration, ty bláho, tak na to se taky budeme muset podívat a někde to postavit. Super, takže to bychom pro tenhle tah asi měli všecko, jenom ho předáme. Jo, na tu Sicílii jsem zapomněl, vidíš. Teď to tady pomaličku vypadá, že tu máme se Srbama závod o Bukurešť. Je mi celkem jedno, kdo z nás dvou tam bude dřív. Hlavně, když budeme mít Rumuny z krku. Jo, vy chcete co? Zase, abych se přidal do války proti Srbsku a oni se přidají do války proti Itálii. To je nám absolutně k ničemu. My si s Italama v pohodě poradíme. A zároveň nechceme, aby se Němci pletli do válku. My zároveň nechceme válku se Srbama.
Jo, rebelie ve francouzské armádě, to bude asi Christmas Truce, kdy vojáci během Vánoce na frontě začali i zároveň potkávat a oslavili Vánoce mezi sebou, což byl takový jeden ze světlých okamžiků první světové války. A následně to způsobilo velké problémy v řadách vojsk, že už takhle byla vlastně francouzská armáda tak na pokraji rebelie a pak ještě se stalo tohle a následně se museli některé armády přesouvat, protože odmítli bojovat s těmi vojáky na druhé straně, se kterými oslavili Vánoce. Každopádně, co tady? Tady se nám opravilo loďstvo, tady máme tuhle tu jednotku, tak ji jenom pošlem do Žitě a my bychom tady mohli zkusit naverbovat. Jo, nenaverbujeme nic, nemáme na to peníze. Neapol, ta je na nule a zároveň Řím je taky na nule, takže tam se nikam nepřesuneme, tak jenom předáme tah. Srbové už jsou kousíček od Bukurešti, ale vypadá to, že ten závod vyhráme my. A Rusové. Rusové doufám, že zůstanou na svém písečku a budou si tam řešit bolševiky a nebudou se drbat do nás. Každopádně už by tam mělo být i naše letadlo, že bychom zjistili, co se tam vlastně děje. Jupi, máme tu dalšího agenta. Zás nejde označit a list agenti. Jo. Když si tak. Jo, tady seš. Tak zahuč prosím tě dovnitř. Jo, to bychom měli. Tady proč? Jo, tady je to furt takhle. A jo, všecko v pohodě zatím. Tady co? Cavalry Barracks. No, to teďka nebudu vylepšovat, už to vylepšujeme hnedka vedle. Takže vezmeme tuhle armádu a napadneme Palermo. Co to sakra je? Machine gun? Se nezdají ti Italové, ještě budou tady na konci vytahovat drápky. Nějací mariňáci. Tohle už jsem myslel, že vidím plamenobečiky, ale naštěstí ne. Tohle je taky celkem ucházející, ale my máme lepší vojsko, tak jdeme rovnou na ně. Tak ale už by se to mohlo, jo, mohlo načíst. Tak, vezmeme naše dělostřelectvo klasicky. Rozložíme ho a naši pěchotu dáme klasicky zase do formace nebo do skupiny kurňa. Minomety necháme na křídle, ale jenom zahájíme bitvu. Italové vypadají, že jsou rozděleni do skupin, ale řekl bych, že ty mezery jsou naprosto vyplněné. Že je to jenom zdání. A mají vůbec Italové nějaké dělostřelectvo? Co je tohle? To jsou ony kulomety. Tak to pro nás vypadá hodně dobře. My tady s něma zatočíme na dálku. Tohle to dělostřelectvo mám víceméně chvíli, na rozdíl od toho dělostřelectva tady. A už má tolik frček. A ještě daleko víc frček přibude časem. Tady se i Italové přesouvají kavalérii, kdo ví kam. Tak si na to budeme muset dávat pozor. Pro mě za mě tady jako můžete klidně stát, jako já vás v pohodě postřelím i z dálky. Jo, těchto chlapů bude za chvíli polovina. Tak a teď budu tak zbytek dne asi absolutně hluchý, protože tohle. Au. Tady se naše dělostřelstvo zaměřilo na jeho machine guny, které mají absolutně teda smůlu, chudáci. To je možná jediný důvod, proč jsem ještě nevytáhl s pěchotou dopředu.
Protože tady tyhle sviňárny by nám udělali poškození jak svině. Zároveň to vypadá, že ale Italové nevidí všechnu naši pěchotu. Tak s ní vyrazíme trochu dopředu. Dáme to na rychlý přesun, přece jenom se tu nechcem takhle dlouho zdržovat. Ta kavalérie tam smrdí na konci mapy, nevím co mají teda v úmyslu, ale... Kašlu na ně, aspoň prozatím. Tahle jednotka byla už prakticky vyhlazená, ze 150 chlapů je tam 5. A tak by se naše dělostřelectvo mohlo pomaličku zaměřit na ostatní jednotky, to by bylo od nich vážně hezké. A naše pěchota už pomaličku je na pozicích. Krásný vidět ty vyfrčkovaný vojáky, jak jsou s náma takovou dlouhou dobu. A furt se držijou. Au au, co to je? Machine gun. To se asi jenom přesouvají, zmetci. Jojo. Tady to vypadá, že ty machine guny na levém křídle... Tam se přesouváte, chudáci. Jo. Super, tak se podíváme na střed. Tady to vypadá, že Italové na to kašlou. Ale já se bojím. Jo. My už jsme do střelu těch jeho kulometů. Tak, takhle budete, kluci. Jděte dopředu. To vypadá celkem solidně. Co naše minomety? Minomety by mohly zlikvidovat i ty machine guny. Ale nevypadá to, že se k tomu úplně mají. Tady je co na tomhle? 90 husaři. Bože. Oni mají kulomety a zároveň vedle nich stojí husaři, tak to je trochu paradox. Ta potřeba mít v té armádě aspoň nějakou kavalérii, ať je jakákoliv, je celkem zábavná. Tak, naši kluci se dají pomaličku do střelby. Tady jsme odhalili hromadu Italů, kteří se tu schovávali. Tak, tady to vypadá, že kulomety začnou pálit i po našich. Ale jakmile se dají do palby po našich, tak budou snadným cílem pro naše děla. Což tady to vypadá, že... No, 2 z 9. My bychom potřebovali trochu postoupit, tak my nejspíš rozdělíme naše jednotky. Protože tady je vážně na prd terén. Tak, kluci dopředu. Vy si stoupněte takhle a pořešte ty kulomety. A vy takhle. Budeme jim trochu víc face to face. Stejně se budeme muset v Palermu zdržet. Než tam pořešíme veřejný pořádek. A během toho bude snad dost času na doplnění jednotek. Tak, tady je nějaký přesun generála. Nevím, na co se chystá, ale je to blbej nápad s ním je takhle dopředu. Každopádně je to možná blbej nápad, ale je to vítaný nápad. Au, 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 střelí to do těch jezdců, ale hoši. Do těch jezdců, vy idioti. Já se z nich zblázním, teďka do nich najde ta kavalérie a dá jim na zadek. Přilejte vy idioti. Dobrý, aspoň něco. A střelí nám po generálovi, nevím teda z čeho, ale každopádně se to děje. Jo. Ne. Tak já nevím, kdo to způsobuje. Každopádně tohle jak... tohle jsou už pro nás formalita, opět. Tady je to v pořádku. Aspoň prozatím. Naši kluci už by to mohli ale pořešit. Co ten terén tady? Tady je naprd terén, vážně. Tak, mazejte dopředu. V nejhorším případě vezmeme na bajonety. To jsme ještě nedělali.
Zí to takhle stečí. Tohle bude dobrá situace. Takhle na blízko, to je prasárna. Tak ale hopem. No, konečně. Tak, teď naši kluci s něma zatočijou. Tam to bylo jenom o tom, že potřebovali být v lepší pozici. A to bych řekl, že se děje i tady, protože ti po sobě střílí nějak podezřele dlouho. Tady byl nějaký šílený italský útok. Tak, vy pojďte sem, nebo spíš takhle. Ať ten generál tady nevymýšlí nějaký kraviny. To je v pořádku. A vy byste mohli postřelit tyhle chudáky, jako. Dobrý, ti už to prakticky balijou. Tady je to v suchu. Tady obsadíme. No, už neobsadíme. Vítězství je totiž naše. A to konkrétně hrdinské vítězství. No. Tak, to bychom měli. Ztratili jsme nějakých 700 mužů, ale u něho bude to 1300 nebo 1800. Těžko říct. Dobrý, to potvrdíme a okupneme to tady. Jap. Jenom opravíme budky. A jo. Wow, tady to vypadá na slušný. Ty blaho, tohle potřebujeme taky. Kde to bylo? Tady. Jú. No dobře. Podíváme se někam jinam. Co je tohle? Proč to tady tak visí ve vzduchu? A jo. To je ten agent, který už jsme pořešili. Tak se podívám jenom, kolik teďka vyděláváme. 3,6. To je nic moc. Každopádně, co tady? Tady jsme jeden tah. Jo, tady je nějak moc těch Rumunů. Ale myslím, že by to neměl být zas až takový. Leading thinkers, jo, tak byš myslel. Semka. Jo, tady přesouvám jak idiot. Držu, prosím tě, tohle to už se nedá, fakt. Wow, no, kde je to naše letadílko? Sakra, dobrý. A kam poletíme? Poletíme semka. Miluji, jak tam to bylo naanimované jako kroky, že to letadílko kráčelo vzduchem. A zároveň u toho byl i zvuk toho, jak tam pochoduje. A vypadá to, že Toulouse je teda prázdný a my si jenom zaletíme na prohlídku na sever k Paříži. Ať sakra víme, co se tam děje. A nejspíš, když budeme u toho, zaletíme se podívat do Bruselu a Amsterdamu. Hlavně do toho Amsterdamu na Američany, protože na Američany jsou vážně zvědavé. Co tady? Tady můžeme vylepšit tohle. To by nám mělo dát něco. Dává nám to snad nějaké bonusy k opresi, ne? Protože ne. Na opresi je tu tohle. A na to potřebujeme scrap drivers. Cože? Zkoumeme to vůbec? Protože zatím ne. Ej, ale nedělej, my to máme vyzkoumaný. Tak na to nemáme jenom peníze a dalším tahu to postavíme, protože v Římu potřebujeme každou pomoc, ať s tou armádou můžeme odejít. Tady nás napadají Rumuni. Mají 4 jednotky dělostřelectva. My máme 4 jednotky dělostřelectva a 2 minomety. Ale my se Rumunů nezalekneme. Ono to možná vypadá, že jich je víc. Ale technicky za to ne tak docela, protože tady je generál. Ten jim sice dává nějaké bonusy, ale bude podkytky a to velmi brzo. Zároveň tady jsou 2 jednotky kavalérie, které moc dobře víme, že se vrhnou do nějakého šileného útoku. Takže na nějakou přesluhým kašlem a postavíme se jim rovnou na bojišti. Tak, doufám, že tohle bude víceméně formalita, že se to nějak nezvrhne a my tady nedostaneme na zadek. Tak, bitva je načtená, stojíme tu jak idioti. Rumuni jsou tamhle tím směrem
a my z nějakého důvodu stojíme jak úplně banda idiotů. Takže rozložíme dělostřelectvo a dáme ho takhle. Jo. To vypadá dobře. Plus vezmeme naši pěchotu a... Jo. Budeme si ji muset natáhnout sami, takže ji dáme takhle. A na naše křídla umístíme minomety. Jo, artillerie. Jseš Francouz nebo co děláš? No, tohle nás nezajímá. Uhni. Ježiš, teď mi to zavřelo mapu, super. A jestli jsem viděl správně, tak nám jdou teďka Rumuni dozad. Prosím, že je to jenom ta jedna jednotka kavalérie. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že máme vážně velký problém. Tak vy se otočte. A vy se otočte. Zároveň vezmeme veškerou naši pěchotu a otočíme ji. Ještě zbalíme dělostřelectvo. Ty bláho, tohle je prekérní situace. Ale vezmeme tyhle dvě jednotky a necháme ji, ať čelijou té kavalérii. Dobrý. Vypadá to, že dělostřelectvo je zaháknuté a může se snad v rychlosti otočit. Ale rychle, kluci. Dobrý, máme tam teďka trochu zmatek, ale to se snad srovná. To ani není kavalerie jako nějaká jednotka pěchoty. Takže na ní nebudeme potřebovat dvě naše jednotky, ale tak maximálně jednu. Tak, dělostřelectvo. Vy už jste na pozicích, takže se můžete otočit. Dobrý. Rozložit, kluci, rozložit. A můžeme už víceméně opětovat palbu s trochou štěstí. Tak, tady je brzo pořešíme. Ti nemají moc šanci přežít. Tady se nám Rumuni zahnízdili v lese. Ale jsou pod naší palbou. Vy si stopněte co nejrychleji tady. Ať kryjou ty minomety, sakra, protože to jezdectvo tady bude bolest. Střílejte, bože. Jde o všechno. Jak to vypadalo, že to bude v pohodě, tak to zatím moc v pohodě není. Každopádně já si to tady pauznu na chviličku, protože potřebuju pořešit dělostřelectvo. A vy co? Vy jsou taky furt zaháknutý, takže rozložit. Tak a už dáme Rumunům pěkně pokouřit. Děláte co? Rozložit. Tohle to samý, kluci. Už to tam musíte ale pálit jako pohyb. Tahle jednotka, ta půjde dozadu. Pokud možno co nejvíc dozadu. Vyběžte dopředu, tady zase asi překáží terén, jak se zdá. Máme teď menší díru uprostřed linie, ale to snad nebude plně problém. Nahradíme to touhle jednotkou. Jo, Rumuni se na nás snaží dostat skrze město. Každopádně naše dělostřelectvo jim dává dobře na zadek. Jestli se někde na chviličku zastaví, tak to dělostřelectvo
je rozmetá na kousíčky. A já vás, tuhle jednotku, kde jste? Tady jste. Vás už nepotřebuju, kluci, v vozovkách. A přesuneme pěchotu takhle. To by mohlo stačit, když je tady chytneme nahuštěný v tom městě, tak by to mohlo být celkem drsný. Wow, wow, wow. Tohle se jim vymstí. Zároveň do ní začne střílet naše pěchota, pokud je tam naše pěchota zdrží. Tak, dělostřelstvo dokoná dílo zkázy. A my vezmeme tuhle pěchotu a pokryjeme to rádoby po křídle. Jep. Vypadá to, že to městečko bude jejich hrobem. A možná vyčleníme tady tyhle jednotky a pošleme je dozadu už po zabijetý dělostřelce. Revoluční garda, nebo co jsi to říkal? Žádná revoluce, prosím vás, hlavně. Tak. To už vypadá, že mají vlastně po pěchotě. A to jim ještě k tomu dáváme backdoor. A nevím, kdo je můj generál, prosím tě ani. Mám se ptát? Jste... Jeden jediný úkol jste měli. Jeden jediný úkol. A stejně to nezvládli. Tak, mazejte sem. My otočíme tyhle kluky. Tak, tady už to můžeme prakticky nechat na dělostřelectvu. Ty si řekli, že se tady zastaví za budovama a vážně teda. Blbej nápad, kluci. Tak, ti už bylo za full na pozicích. A s trochou štěstí se zbavíme i jeho děl. Tohle dělostřelstvo dostalo trochu na zadek. Ale my sem ještě přesuneme tyhle kluky. Vy na to kašlete, vy jste skoro vyhlazení. Co se děje v tom městě? Pát to, že už nic moc. Naše děla zlikvidují i jeho děla, takže ti kluci tam na to nebudou aspoň sami. Tady ještě postřílíme, ne, nepostřílíme, ti jsou mimo dostřel. Tak, už se můžeme věnovat spokojeně jenom těmhle dělům. Možná ty kluky dáme spíš takhle. A zrychlíme si to. Protože tady už víceméně o nic nejde, jenom zase pokropit to dělostřelectvo. Pohyb, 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 pohyb. Tak a teď to můžeme dát zase snad normálně. Ne, to bude celkem fofr. Ještě s tou dodatečnou palbou našeho dělostřelectva. A tak, a to bychom měli. Asi úplně všecko. Jep, nevím, na co ještě čekáme, jestli až utečou, ne. Dobrý, hrdinské vítězství samozřejmě, protože proč ne? Tak. Fíha, ještě nás bude čekat možná nějaká taková formalita, co se týče dobytí přímo Bukureště. Ale tam by to měl být fofr. A jenom se musíme počkat. Jo. Pohodě. Tohle nám odemyká industriální mořský přístav. Dobře. A tady už máme lodičky. A já si úplně nejsem jistý, jestli nás tomu pustí. A my se zkusíme vydat někam tamhle.
Yep. To vypadá, že tam nevede žádná obchodní trať, stezka, jak chcete. Takže podíváme se do Říma a v Římě vylepšíme tohle a zároveň tady můžeme postavit manufaktury. Co to tady máme? Minus 3 happiness. No, ale tak do toho půjdem. Postavíme tu manufaktury. Papara, co můžeme ještě tady? Kaš. To už můžeme stavět tohle, ty bláho. No, tak tu vylepšíme všude možně kasárna. Tady se nám taky víceméně bouří zmeci v Neapoli. Tak snad sklidňou hormon a bude od nich pokoj na chvilu. A co mi tady v Palermu? V Palermu dost možná nic teďka konkrétně nevymyslíme. My jenom vezmeme tuhle jednotku a přesuneme ji blíže k Marseille. Zároveň vezmeme našeho agenta, s trochou štěstí jsem jo. Yep. A podíváme se k Paříži. Jo, letadlo prostě musí přes most. Path is blocked. Worker strike Neapol. No, super. Tak to vypadá, že souboj... Ty bláho. Mezi Německem a Francií je celkem 50-50. I když ten postup Francouzů, kterým tady prorazili přes Ardeny, pravděpodobně do Německa, je celkem na prd. Bylo by dobré je minimálně dostat ze Stuttgartu, ale na to já rozhodně nemám prostředky, abych tak udělal. Tady to vypadá jak? Jo, tady co to bylo? Transport chip. Dobrý. Aspoň něco. Tady to bude trvat dlouho. Těžce dlouho v tom Římě. Ale zkusíme vyfičet zas. No. Co to tady je? Touha po reformě. Fuha, co se dá dělat? Tak se podíváme na technologie, jaký reformy bychom jim tady udělali. My, co se týče sociálních reform, musíme počkat, až se nám postaví ty budovy. A mezi tím budeme pravděpodobně zkoumat vojenské a industriální záležitosti. Ale ještě se musíme podívat tady k Bukurešti. Pojď. Tak. Bukurešť dáme na automatiku. Pecka. A... Na to jim kašlu, já tohle okupnu, protože já potřebuji peníze. Hrozně moc potřebuji peníze a my zároveň nemáme peníze na opravu tady. Tak budeme doufat, že to tady jakž takž udržíme, i když tady je minus 8, ty bláho. Minus 5, co vy na to? Už vypadá líp snad. Tady máme toho agenta, dáme ho, já vím, kdo je researcher. A co s touhle armádou? My bychom to mohli zkusit tady u Kyjeva. Porazit Rusy a případně dobít i Kyjev. Pak už bychom byli zase o kousíček blíž k Moskvě. No, tady to bude zajímavý v Neapoli. A doufám, že tyhle obchodní kraviny. Tahle je obsazená určitě. A doufám, že to nevede nějak takhle od té spodní kotvy k té nahoře. A že se nám podaří obsadit, jinak bychom museli plout k téhle. Ale tady hnedka smrdí italská flotila, která by nás ohrožovala. Což je celkem v pasti, tak každopádně uvidíme, jak se to vyvine. Vypadá to, že Srbové po tom útoku Rumunů nějak ožili. Jestli podrtijou Turky, tak mi to ani nebude vadit. Sice bychom přišli nejspíš o nějaký příjem. Ale zároveň bychom konečně měli... Wow! Boha! Kde to mám? Jo, takový fousáč to je. Jo.
Tak tohle musíme opravit a postavíme tu manufaktury a tohle. Snad se nám to tady podaří udržet. Nejsem si tím úplně jistý, ale snad jo. Wow, co jsem to chtěl? Jo, chtěl jsem se podívat na ty agenty. Ten fousáč, kde seš? Jo, tak ty zahuč dovnitř. A ještě někoho jsme to naverbovali. Jo, tohle je naše letadelko tady na východě. Tak pomaličku poletíme třeba se podívat na Moskvu. Ale ještě někoho jsme měli. Jo, to je zase naše letadelko na západě, tak tady se podíváme kolem Štrasburku a na Stuttgart. Zároveň ale, jo, tady máme další letadílko. Tak tímhle letadílkem poletíme tamhle, směrem na Toulouse. A tam to budeme moct nechat kolem Paříže, ať to tam pěkně pročesává. A budeme když tak vědět, jestli na nás něco jde ze severu nebo ne. Fíha, takže co zatím budeme provádět? Railway gun fixed. Super heavy siege hot visor. No a nepovídej. Heavy mortars fixed. Ty bláho, ten musí být hustý tady ten hot visor. Zajímalo by mě, jestli se to vyplatí, nebo jestli se tím dá vůbec něco trefit. Každopádně, podíváme se na naše lodičky a budeme doufat, že to vyjde, protože potřebuji peníze, potřebuji prachy. O. Tak, máme tady jednu lodičku a kolik nám to nese? 240. Když tady dám druhou lodičku. 420 už, super. A ještě se chci podívat na ten obchod. Co to jsme to tady získali? Uhlí. Jo. 420, 10 tun a uhlí je kde? Uhlí je za 42. Dobré by bylo sehnat ropu a nebo tu měď, která je za 59. Zároveň by nám to mělo boostovat obchodní dohody s ostatními, protože teď vyvážíme do Německa uhlí. A kdybychom získali víc tun, tak bychom to ještě pobustili. A kolik tam bylo, že vyděláváme? Ne, to není tady vlastně, to je tady. 6,5, to je pecka. Tak máme peníze? Ne, máme tak možná peníze na destroyer. Tak z toho nic nebude. Zároveň je v pasti, že teďka jsme trochu fixnutí na místě a nic moc nevymyslíme. Na spoustě míst musíme zůstat s armádami tam, kde jsme, kromě téhle, kde můžeme postoupit na Kyjev. Rozhodující bude to Rumunsko. To Rumunsko se nám nesmí zbouřit, jinak budeme v pasti. Zároveň jsme měli ony problémy v Neapoli. Tak snad Rumunsko a Neapol zůstane v našich rukou. Jestli budeme mít u Neapole spouru, tak nevím, co si počneme. Protože kdyby byla u Neapole spoura, tak bychom tam museli přesunout armádu a nejbližší armáda. Nejbližší armáda je v Římě. Super. Jo. Vidím správně v tom Rumunsku. Co to je? 569 do minusu plus. Ty píčo. No to si děláš prdel, to nemůžu v žádném případě udržet. To jsem měl Rumuny to liberatenout a nechat si jako vazaly. No nic, já odsaď fičím. Tady nebudu. Tohle se ruší. A tohle z toho se kompletně likviduje, jako. Ať si dělají, co potřebujou, já tady jako nebudu, jenom proto, aby. Proč nemůžeme ven?
No dobře. Rebelion, Napos. Tak máme absolutní spouru u Neapole. Zároveň máme problém s udržením Říma. Proč? Proč to teda takhle všude kleslo? To je celostátně. Já tomu teďka úplně nerozumím, co se děje. Nám se vlastně každé jednotlivé město zbouřilo. Může mi někdo říct proč? I jako... Já teďka předám tah a mě se zbouří... Já budu mít spoury snad všude. Hej, ale já si nemůžu dovolit úplně ztratit Neapol. To tam zruším, tu stavbu. Voce taky, to jako odejít je taky. Blbej nápad. Proč? Proč se všetci bouřijou? Já tomu úplně nerozumím, co se tady děje teďka. Jo, omlouvám se, že ten komentář teďka stojí za prd, ale já bych rád přišel na to, co se sakra děje. Ale vypadá to, že na to nepřijdu a budu doufat, že když předám tah, tak se mi tady nerozjede 20 spour. To by bylo absolutně v pasti. Každopádně s tímhle vojskem teďka musím ustoupit dozadu. A uvidíme. Budu se modlit. Že to je nějaký event, který se jako v dalším tahu spraví. Zároveň válka s Řeckem. Válka s Řeckem. Proč válku s Řeckem? Se museli přidávat, idioti. Nemohli zůstat na svým písečku a nedrbat se do věcí, které jsou mimo jejich možností. Dobrý by bylo, kdyby Srbové pořešili Řecko a Turecko, a já jsem se o to nemusel ani trochu starat. Na to, jak jsem utíkal z Rumunska, tak to vypadá, že... Fíha, jestli se vůbec někde udržíme teďka. Technologický advance. Jo. Rebelie Rumunsko. Jap. Tak my budeme tady, ať si dělají, co potřebují tady v Rumunsku. A vypadá to, že ať to bylo cokoliv, tak ty spoury jsou za námi. Kromě teda Říma. Já budu doufat, že Italové to tady... Vypadá to, že Řím je v klidu. To si děláš srandu, ne? No, tady nám palijou akademku. Tady vylepšíme tohle. A zároveň musíme vymyslet, co dál. Ale vypadá to, že to budeme dělat až v další epizodě. A tohle bude pro tuhle epizodu vše tedy. A já bych vám moc rád poděkoval za pozornost. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Doufám, že jo. A pokud se vám teda líbila, tak vás poprosím o like, případně odběr. Pokud se vám nelíbila, tak dejte palec dolů. Vykašlete se na to. A každopádně se uvidíme u další epizody. Tak do té doby zatím, čau!